Američtí prezidenti, část devátá. Ve svém mapováním života, práce a osudu amerických prezidentů jsem dospěl až do 20. století. Popsal jsem vliv USA na první světovou válku, hovořil jsem i o tom, jak trusty a korporace na ní vydělávaly ohromné peníze z obou stran konfliktu, dospěl jsem od výrazných prezidentů přes ty, o kterých víme jen to, že se stali hlavou této veliké a mocné země a jinak nic. Jak jsem mi říkal, vždy po výrazném, ale lze říci, že po světově váženém prezidentovi přichází téměř vždycky prezident slabý, bezvýrazný. Všeobecně je známo, a potvrzuje to historie i v jiných oblastech, že po výrazné osobnosti je každý i docela schopný člověk vnímán jako ten slabý. A ono tomu tak skutečně je. Jen vzpomeňme na světově uznávané tvůrce ohromných říší. Většinou trvaly jen po dobu života jejich tvůrce, výjimečné osobnosti, následníci a mnohdy i stejné krve, tedy děti zakladatelé říší, svou politikou tyto ohromné říše zničili. Pro příklad nemusím chodit daleko. Alexander Makaronský veliký. Rozpad ohromné říše USA vstupem do vrcholného úřadu státu slabé osobnosti sice neohrozil, ale pokaždé se to projevilo propadem ekonomiky, ztrátou sociálního smíru a mnohdy i řevnivostí mezi různými oblastmi státu. Nyní jsem v období dějin USA, kdy opět jednou po smrti řádně zvoleného prezidenta státu v době volebného, volebního období nastupuje viceprezident. Tento případ jsme spolu mapovali již několikrát a zatím po každé byl nastoupivší viceprezident výrazně slabší než ten původní. Jednou však musela přijít změna. A my jsme nyní společně právě u takovéto změny. Po vcelku nevýrazném prezidentu Warrenu G. Hardingovi nastoupil velmi dobrý prezident Kelvin Kulič. A tak se pustme do povídání o tomto 30. prezidentu USA. Narodil se 4. července 1872 v Plymouth Nouč ve státě Vermont a zemřel 5. ledna 1933 v Northamptony, Northamptonu ve státě Massachusetts. Je jakoby příznačné, že se tento prezident Narodil právě v den americké nezávislosti. Měl ještě starší sestru, ale ta zemřela ve svých 14 letech. Jako prezident byl Kelvin Kulič proslul svou uvážeností, byl velkým introvertem, mlčenlivým a ve vyjadřování až příliš lakonickým. Nebylo výjimkou, že se i o velmi vážných věcech vyjadřoval jen několika slovy ale pokaždé velmi přesnými. I jeho oficiální projevy se vyznačují charakteristickou stručností až úsečností s jednoduchou gramatickou stavbou věd. Proto se u americké veřejnosti vysloužil přes dívku Tichý Kel. Na druhou stranu měl velmi dobré vztahy s médií a často je využíval, jako vůbec první americký prezident začal k politickým účelům používat rozhlas a dokonce po dobu svého působení v Bílém domě svolal mnohem více tiskových konferencí, než kterýkoliv prezident před ním, ale i po něm. Bylo jich více než 520. Těch tiskovek samozřejmě. Byl konzervativním politikem a vyznával liberální zásadu laissez což je minimální zasahování státu do ekonomiky. Jinak ta francouzská slova v překladu znamenají nechte je plynout. Podle této zásady má stát ekonomiku nikoli řídit ale pouze hlídat, aby se nezvrhla proti konzumentům. Tato ekonomická zásada vznikla právě počátkem liberálního 20. století, trvala po celou jeho dobu a s koncem 20. století přišli liberální ekonomičtí teoretici, například Gary Stanley Becker s tím, že tuto poučku rozšířili i na jiné oblasti společenského života a vznikla tak představa, že trh vyřeší všechno. Nepřipomíná vám toto úsloví někoho známého? Vláda prezidenta Kulidže byla obdobím bouřlivého ekonomického a kulturního rozmachu. Silně podporoval zemědělství a snižoval daně. Na druhé straně hájil práva katolíků vůči většinovým protestantům a také se zasazoval o práva Černochů. Silně omezil vlivku klukskanu na vrcholnou politiku státu. Byl velmi populární, především mezi střední společenskou třídou, i když byl často kritizován za jeho vlažný postoj k sociálním otázkám. Co se mu ale vůbec nedařilo, byla zahraniční politika. Pokračoval totiž v izolacionismu přesně v duchu svého předchůdce Hardinga. Kulič se narodil do významné novoanglické rodiny. Jeho otec byl farmářem, obchodníkem, pošmistrem, notářem a významným komunálním politikem. Matka mu zemřela, když mu bylo 12 let. Základního vzdělání se mu dostalo v rodném městě a patřilo spíše k nižšímu průměru. tam patřil spíše k nižšímu průměru. I přesto se mu však podařilo, popravdě řečeno nejspíš asi za pomocí peněz otce, dostat se na prestižní školu Amherst College v nedalekém městě Amherstu ve státě Massachusetts, kde se ale jeho prospěch výrazně zlepšil, takže v roce 1895 promoval s vyznamenáním. Do aktivní politiky se Kulíč dostal v roce 1896, Kdy pomáhal s volební kampaní republikánskému kandidátu na prezidenta Williamu McKinleymu. To jej torpédovalo do vyšší politiky. V roce 1898 byl zvolen do městské rady a v roce 1890 byl jmenován městským právníkem. V roce 1893 byl zvolen do městského úřadu jako úředník. V roce 1910 byl zvolen starostou Northamptonu a po dvou letech. Se stal v tomto státě senátorem a v roce 1914 se stal předsedou Senátu v Massachusetts. V roce 1918, tedy po válce, po první velké válce, uspěl ve volbách na guvernéra. Hned o rok později se jako guvernér musel vypořádat, teda guvernér státu, se musel vypo, nikoli v celého USA, se musel vypořádat s pořádným malérem. Bostonská policie, se pokusila vniknout do celoamerické odborové organizaci policie AFL. Ale byli ti nasazenci odboráři odhalení a vznikly nepokoje. Pro upřesnění. AFL byla odborová organizace politic, policistů, ale i strážníků. Tedy u nás něco jako městské policie. Velitel policie Edwin Cartis se pokusil vyjednávat, ale pak se rozhodl o rázném postupu a nechal 19 vůdců této organizace propustit, což vyústilo ve stávku policistů a strážníků. Ti strážníci a policisté protestovali proti tomu, že jim byly nasazeny větší služební časy, tedy delší službu, ale zároveň jim přesto byla snížena mzda a odměny. Proto v podstatě se bouřili. Takže když nechal propustit od policajtů a od strážníků 19 vůdců této organizace, tak to nejdříve vyústilo ve stávku policistů a strážníků ve městě. A tam se okamžitě zvedla vlna zločinosti a nepokojů, především rabování, přepadávání a loupení, no protože policajti v podstatě nefungovali. Ten Kuli, eh, guvernér Kulič nejdříve nechával záležitost řešit místní orgány, ale to k ničemu nevedlo. Vlna násilí a rabování rostla. Proto povolal národní gardu a vytvořenou milici z dobrovolníků a poslal je, tedy guvernér Kulič, na revoltující strážníky. A vznikla vážná přestřelka, při níž dva strážníci zahynuli. Poté dal Kulič pokyn veliteli policie, a ten propustil všechny revoltující strážníky. Byly jich dvě třetiny zboru, přesně tisíc A Kulič, pro jako guvernér, proto přijal 1500 nových strážníků z řad nezaměstnaných veteránů z první světové války. Jelikož odborová organizace policie a strážníků AFL byla celostátní, dostal Kulič celou řadu protestních dopisů, ze všech států USA od policistů a strážníků, ale neuhnul. Po nějakém čase si policisté a strážníci zvykli a protesty přestali. Ti stávkující však už svoje místa zpátky nedostali. Kenin Kulič v roce 1920 zkusil nominaci na kandidáta na prezidenta, ale neuspěl. Poté, co bylo jasné, že vyhraje volby Harding, Rozhořela se velká bitva o viceprezidenta. Zájemců bylo několik a Kulič mezi nimi vůbec nebyl. Vznikla prudká a dlouhá hádka, když jeden delegát z Oregonu vstal na zasedání Senátu a silným hlasem zařval Kulič. Ostatní delegáti se zarazili, ale aby nezvítězila ani jedna ze stran se svým kandidátem, Schodli se na kompromisním a v podstatě neznámém Kuličovi. A jelikož měli oba kandidáti vzájemný dobrý vztah, tedy Kulič a prezident Harding, vedli kampaň společně pod heslem America First, tedy Amerika na prvním místě. A zase, vzpomínáte, a není to tak dlouho, a s, že, s naprosto stejným heslem, Zvítězil mnohem později jiný prezident America First. Ani jsem netušil, že tohle Trumpovo heslo America First není jeho vlastní, ale že to, toto heslo také ukradl dřívějšímu prezidentu Hardingovi z volební kampaně z roku 1920. Kulič ve funkci viceprezidenta se nijak výrazně neprojevoval, i když se zúčastnil všech jednání kabinetu. Důvod byl jasný – prezidenta provázela celá řada skandálů a Kulič si nechtěl zavdat. Proto, když popularita Hardinga prudce klesala, málovnůný prezident naopak v popularitě posiloval. Vysloužil si u veřejnosti pověst čestného a pracovitého muže, který více pracuje pro stát a méně kecá. Pak, bylo to jako obvykle ještě v době, kdy byl prezident e, ve funkci, se Warren Harding věnoval předvolební kampani za své zvolení do druhého volebního období a rozhodl se vydat na veliké turné po Spojených státech. Dorazil do Kalifornie, kde se mu udělalo nevolno. Ještě ho stačili převést do San Francisca, ale i přes maximální lékařskou péči 2. srpna 1923 prezident Warren Harding zemřel. V té době byl Kulič na návštěvě své rodiny ve Vermontu, v domě, kde tehdy nebyla ani zavedena elektřina, natož pak telefon. Proto zprávu o úmrtí posel přinesl až následující den po půlnoci nebo brzo ráno. Tak ono to nebylo celý ráno, ono to ještě v noci. Ho Zbudili ho, protože on si spál kulič. A teď poslouchejte, viceprezident se vstál, oblékl se, Nejdříve se pomodlil za spásu duše zemřelého a ve dvě hodiny 47 minut složil prezidentskou přísahu do rukou svého otce, který byl, u kterého byl, ale byl to zároveň státní notář. No a pak si šel zase lehnout a v nakrostém klidu spal až do 8 hodin ráno. Řekněme si popravdě, po kdo z nás by to dokázal, když by se dozvěděl, že se stal nejmocnějším mužem světa? Následujícího dne se Kulič vrátil do Washingtonu, kde znovu složil přísahu, tentokrát do rukou ústavního soudce Adolfa Hellinga mladšího, aby tak předešel všem pochybnostem o jeho první přísaze, platnosti té první přísahy. Z počátku jeho vlády se na Kuliče hledělo s velkou nedůvěrou, a to všeobecně. Vždyť jako viceprezident se po celé tři roky nezviditelňoval a poctivě kryl záda svému příteli prezidentovi. Dokonce i samotní republikáni zpočátku pochybovali, zdali vůbec roli prezidenta zvládne. Za dobu do dalších voleb však všechny váhající přesvědčil o tom, že je to vynikající prezident. Mnohem lepší než jeho předchůdce a tak republikánská strana jej nominovala dolo, do voleb v roce 24 jako svého kandidáta. A v těch volbách, a to jak u lidí voličů, ale tak i u volitelů, jasně zvítězil nad demokratickým kandidátem Johnem V. Davisem i nad kandidátem progresivistů Robertem Lafoletem, a stal se po druhé prezidentem, byť jeho první volební období bylo velmi krátké. Bohužel se to také počítá. Politika Kuliče se vyznačovala konzervatismem a ekonomickým liberalismem. Jeho konzervatismus se brzy projevil, když na návrh republikánů podepsal Kulič v roce 1924 zákon o migraci. A byl to jeden z vůbec nejpřísnějších imigračních zákonů v moderní historii USA. Však byl taky později zrušen. A o co šlo? Tento zákon prezidenta Kuliče z roku 1924 povoloval imigraci do USA pouze osobám s prokazatelným vysokoškolským diplomem a zároveň zakazoval jakoukoliv imigraci z Ázie a Mexika. Dále, tento zákon určil maximální hranici počtu přijímutí imigrantů za rok. A ta tvořila pouze 2 z celkového počtu obyvatel států. Bylo to tak přísné, že tuto hranici kongres zrušil již za tři roky. V roce 1927 byla proto hranice migrace navýšena na 150 000 imigrantů za rok. Kulič totiž tvrdil, že Amerika musí zůstat americkou. Tedy měl na mysli Spojené státy. Tento imigrační zákon nejvíce rozezl Japonsko a posílil tak v něm protiamerické nálady. Japonci totiž podle tohoto zákona začali Ameriku a Američany nenávidět. Zákon totiž naprosto zrušil neformální takzvanou gentlemanskou dohodu z roku 1907 která byla uzavřena mezi japonským císařstvím a vládou Spojených států, tehdejší, která je, zaručovala ta gentlemanská dohoda imigrací Japonců do USA bez jakéhokoliv omezení. Proti americké národy pak v zemi vycházejícího slunce ani po zmírnění tohoto zákona neustaly, ba naopak nenávist se zvedla, což později vedlo k napadení USA právě japonském v rámci druhé světové války, známým to přepadením Pearl Harboru. Jako jeden z hlavních hodnotících aspektů každého amerického prezidenta je ekonomický vývoj za jeho vlády. A Kulič se stavěl jako odpůrce zasahování státu do ekonomiky, protože byl přesvědčen, že ekonomickou politiku si musí utvořit každý jednotlivý stát Unie sám bez zasahování federálních úřadů. Zároveň byl prezident Kulič přesvědčen, že federace, stejně jako jednotlivé státy Unie, nesmí rozházovat peníze plnými hrstmi, když si je navíc musí půjčit, a proto s velmi omezil mrhání státními prostředky. Stal se tak, poprvé od někdejšího prezidenta Andrew Jacksona, který, tedy jako Kulič, dluh státu nenavýšil, ale snížil. Nicméně ten dluh státu, tedy USA, i za něho tam byl. A jak jistě víte, že jediným prezidentem, který totálně oddlužil Spojené státy, byl právě Andrew Jackson. Ovšem, zatímco Jackson dokázal za dvě volební období celý druh USA smazat a ještě vytvořit poměrně velkou rezervu, prezident Kulič pouze státní dluh snížil. Převzal totiž stát s dluhem 22,3 miliard dolarů a dluh, státní dluh, snížil na částku 16,9 miliard dolarů. Takže celkové snížení dluhu čítalo 24,2%. A to byl velmi výborný výsledek. Všichni další prezidenti USA jdoucí po něm zatínali vždy dluhovou sekiru stále hlouběji. Když si vezmeme, jak dlouho USA existují a kolik prezidentů se v jejím čelem objevilo, není pro ně příliš dobrým vysvědčením, že kromě dvou naprostých výjimek stále dluh země zvyšoval, zvyšovali ti prezidenti a dávali tím vyniknout pořekadlu, že z cizího krev neteče. A pro historiky jenom ono zmiňované snížení státního dluhu stačilo k tomu, že Kelvin Kulič je řazen k velmi úspěšným prezidentům. A to ještě vedle úspor státu stál spolu se svým ministrem financí Andrew Melonem za třemi velkými daňovými škrty. Zřejmě nejvýznamnějším byl zákon z roku 1924 o příjmech, taktéž byl známý jako Melounův zákon o daních, který výrazně snížil daně z příjmu. Ovšem kongres tak vyhrožoval impeachmentem a sesazením prezidenta a pádem vlády, takže do tohoto zákona muselo být dopsáno vytvoření nové daně, a to z darů a zároveň zvýšení daně z nemovitostí. Od té doby se v USA začalo bydlení obyvatelstva postupně stále zdražovat, což vedlo k tomu, že naprostá většina obyvatel USA žije v pronájmu, protože na vlastní nemovitosti nikdy neušetří. A v podstatě to platí i dodnes, kdy se u mnoha velkých měst vytvářejí obrovská parkoviště, vybavená veškerými inženýrskými sítěmi na připojení kde žije stále více lidí v karavanech, protože na lepší bydlení prostě nemají peníze. Předchůdce prezidenta Kulidže, prezident Harding, byl vyznavačem tvrdé izolacionistické politiky a v jeho šlépě jich šel naprosto stejně i jeho přítel, prezident Kulič. Byl tvrdý odpůrce války a dával to najvo tím, že se zabýval především děním ve své Americe, nežli politickou situací ve světě a hlavně v Evropě. Ale i přes toto jeho vyznání se zásluhou jeho diplomacie a především jím jmenovaných diplomatů mnohem zlepšili vztahy k latinskoamerickým zemím, které byly výrazně zhoršeny zahraniční politikou prezidenta Woodrowa Wilsona, který prosazoval intervence i za pomoci válečných lodí a armády. Zároveň, zároveň však musel Kelvin Kulič hned od svého počátku, svého počátku působení v Bílém domě, řešit problémy s Mexikem. Jeho administrativa uznala v roce 1923 vládu mexického prezidenta Álvara Obregona a Kulič se snažil navázat na svého předchůdce tím, že vyjednával změnu mexické ústavy, především její článek 27, který umožňoval Mexiku v případě veřejného zájmu znárodnit i soukromý majetek. A tento článek zároveň reguloval množství nerostných surovin, které mohly zahraniční společnosti v Mexiku vytěžit. A nejvíc těch společností bylo no samozřejmě z USA. V tomto ohledu byl prezident Kevin Kulič velmi úspěšný. Mexická vláda zmiňovaný článek zrušila a tím získali americké společnosti působící v Mexiku plná práva na těžbu a vývoz surovin do USA. Nejvíce na tomto úspěchu Kulidžovi administrativy vydělal, no, Texas Oil, který těžil v Mexiku neuvěřitelné množství ropy, za což do mexické kasy platil jen malý obolus. Jenomže nic netrvá věčně. A Mexiko bylo v této době známé tím, že se tam měnily vlády jako ponožky. Už v roce 1924 se stal prezidentem Mexika generál Plutarco Elias Gales, jak jinak nežli pučem. A ten i hned zrušil dohodu s USA o těžbě a v plném rozsahu obnovil článek 27 Mexické ústavy. A Mexiko si za své suroviny nechalo Američany pořádně platit. Samozřejmě to vyvolalo odpor v amerických podnikatelských kruzích, především v těch společnostech, které v Mexiku podnikaly a vydělávali na něm ohromné peníze. A protože vždy a všude a za každého režimu platilo a stále platí, že státy se řídí podle vůle těch, kdo mají hromady peněz, a to včetně vrcholových politiků, minister zahraničí USA Frank B. Kellogg začal v Mexiku okamžitě vyhrožovat válkou. A ministra podpořili i další vrcholoví politici, kteří na svých seslích seděli zásluhou peněz právě o nich oligarchů a jejich korporací. A tito v podstatě zaplacení politici chtěli vypovědět válku okamžitě, jenomže prezident Kulík zůstal na zemi a klidný. A na jaké podobné návrhy a rozpoutání další války pro zisk korporací reagoval jenom úsměvem a tlaku nepodlehl. A protože podle ústavy USA může válku vyhlásit kongres, ale pouze prezident, to musí vyhlásí to kongres nebo senát, ale prezident to musí podepsat, tak nic takového prezident neudělal, i když to kongres a senát vyhlásili. A tak hodlal celou tu záležitost, kvůliž řešit cestou diplomaticky, diplomatickou, bez řevu děl a pušek. Tehdy ve svém projevu oznámil národu, že ve válce s Mexikem nevidí naprosto žádný smysl. V roce 1927 pak mexický prezident Kales úplně vyřadil americké ropné společnosti z mexického trhu. To bylo v létě. Hned v září ale proběhl telefonický hovor mezi oběma prezidenty, ve kterém se dohodli na zlepšení vzájemných vztahů. Kůlič musel vyměnit vůči Mexiku nenávistného velvyslance, tedy Mexiku, Jamesa Rockwella Sheffielda, za svého přítele a velmi rozumného člověka, bankéře Dwighta Morowa. A tomu se trpělivým jednáním podařilo vyjednat změnu mexických zákonů tak, aby neprodělával ani mexický stát, ale ani americké společnosti. Tento počin se stal skvělým diplomatickým úspěchem Kulidžovi vlády a administrativy, ale i jeho samotné. Za předešlého prezidenta Hardinga se americká armána nadspala do mnoha zemí Latinské Ameriky a zůstávala tam jako okupantské jednotky. V některých státech dokonce americká soldatická byla po celá desetiletí, například v Nikaragui, kterou američané okupovali a samozřejmě drancovali již od roku 1912. Kelinu Kulidžovi to ale bylo proti mysli. Jsem říkal, že nenáviděl války a agrese. A tak se počátkem roku 1925 rozhodl, že z Nikaraguji americká vojska stáhne. Jenomže. V té Nikaraguji v té době totiž probíhala občanská válka. No tak oni se tam mezi sebou mydlili pořád, ale tahle vedla Převratu. Až k převratu v roce 1926, kdy se prezidentského křesla chopil vůdce jedné z bojujících frakcí Emiliano Camoro Vargas. Ale občanskou válku nezastavil, naopak. Rozrostla se do republikových rozměrů a tento vůdce jedné z kamaril prohrál. A byl nahrazen dalším vůdcem jiné skupiny, a to Adolfem Diazem. A ten okamžitě požádal USA o vojenskou intervenci, tedy v podstatě o posílení stávajících amerických jednotek, které ovšem popravdě řečeno po celou dobu občanské války zachovávaly přísnou neutralitu a do té jejich války se nijak nemontovaly. Jenom si lídali svoje kasárna území. Kulič tam poslal válečné lodi s mnoha z tým mariňáků na palubách, ale zároveň tam vyslal i bývalého ministra války Henry L. Stimpsona a tomu se podařilo vyjednat mezi povstalci mír a mezi povstalci a vládou samozřejmě tehdejší v Samozřejmě, že ten Stimson měl při svým jednáním za sebou velmi sitnou podporu mnoha set pozuby zbrojených mariňáků a to se panečku jinak vyjednává, než kdyby v Nikaraguji ti američtí mariňáci nebyli. Nicméně americké jednotky vůbec nemusely být nasazeny do boje. Jenže prezident Kulič přehodnotil svou původní snahu o stažení amerických vojsk z Nikaraguji a nechal je tam. Navíc mnohem silnější, nežli tomu bylo kdy předtím. Američtí vojáci tam potom zůstali, tedy v Nikaraguji, a fakticky ovlivňovali politiku státu vůči USA a také ekonomiky vůči USA, teda, a to až do roku 1933, kdy je stáhl další americký prezident Herbert Hoover. Jiná situace nastala v další zemi okupované americkou armádou, a to v Dominikánské republice. Tu americká vojska okupovala od roku 1916 například z tehdejšího prezidenta Woodrowa Wilsona. Kulíž dělal jinou politiku. Za pomoci svých odborníků tam vybudoval policejní síly. Místní policejní síly, které vycvičili američtí odborníci. A ty už se sami postarali, aby neutrpěli americké zájmy, ale hlavně, aby udrželi stabilitu v zemi. A co bylo míněno ono stabilitou? No, přece naprostá závislost na USA, nejen ekonomicky, ale i politicky, a to se Kulížovi podařilo. A tak mohl 18. září 1924 poslední americký voják tuto zemi opustit a ukončila se tak americká okupace. V podstatě to ale znamená, že prakticky do dnešních dnů je Dominikánská republika plně závislá nejen ekonomicky, ale i bezpečnostně právě na USA. A toto byl další politický a diplomatický úspěch administrativy prezidenta Kelvina Kuliže. Mimo jiné, byl to právě on, kdo byl také posledním prezidentem USA, který navštívil Kubu. Po dlouhých desetiletích to potom zopakoval až Barack Obama v roce 2016. Když jsem říkal, že tento prezident USA nebyl příznivcem válek, a proto s ministrem zahraničí Frankem Kellogem vedli jednání ke snížení napětí ve světě. Podepsal 17. ledna 1929 tzv. Bryant kellogův Pakt, který fakticky vylučoval možnost války jako řešení sporu mezi státy. A dále obecně zavrhoval války jako takové, s výjimkou válek obraných. K tomuto paktu se připojilo 62 států světa, ale měl jednu vadu. Nebyl totiž nijak závazný. A tak, tak to byla jenom proklamace. A tak se nakonec jednalo jenom o popsaný cár papíru, protože ho nikdo, ani samotné USA, nedodržoval. Jako další úspěch zahraniční politiky administrativy a samotného prezidenta Kelvina Kulidže je považováno schválení tzv. Davesova plánu. Co to vlastně bylo? Po první světové válce a po přijetí Versajské smlouvy nebylo poražené Německo schopno platit šílené, šíleně vysoké reparace vítězům první velké války. Tento bod byl do smlouvy takto drakonicky prosazen Francií, jejíž představitelé chtěli Německo natolik ekonomicky vyčerpat, a to trvale, aby, jednou, aby je jednou proždy nenapadlo znovu vytvořit a vyzbrojit velikou armádu. V podstatě se jednalo, že v této zemi vznikla strašlivá bída a chaos, vedoucí k mnoha revoltám, ale i značnému příkonu k socialismu a komunismu sovětského typu. Dokonce byly lidové bouře v tomto smyslu, které byly tvrdě potlačeny četnictvem, které jediné smělo mít zbraně. A právě kvůli onomu příklonu velké části veřejnosti ke vzniku nového společenského zřízení po vzoru tehdejšího sovětského svazu nebo bolševického Ruska vedlo ke vzniku Davesova plánu. Tento velký finančník chtěl obnovit hospodářství v Německu a prosazoval velké snížení povinných plateb Německa. První rok po nabití platnosti tohoto plánu mělo Německo zaplatit jen 1 miliardu marek a teprve pátým rokem po nastartování ekonomické situace mělo začít platit 2,5 miliardy marek ročně. Zároveň byla Německu poskytnuta půjčka 800 milionů marek s tím, že Německá centrální banka měla podléhat mezinárodní kontrole. Později to bylo 7. června 1929 v Paříži, byl předložen tzv. Yangův plán, který ještě snížil platby Německa navržené v Davesově plánu. Oba tyto plány ale paradoxně vedly k nástupu nacizmu v Německu, uchopení moci Adolfem Hitlerem, který, jak známo, na veškeré mezinárodní smlouvy zvysoka kašlal a přestal reparace platit na dobro. Západ, včetně USA, byl poté tak naivní, anebo řekneme vychytralý, že mu ještě půjčkami pomáhal vytvořit a vyzbrojit nejmodernějšími zbraněmi velikou armádu, loďstvo a letectvo, což nakonec vedlo k ako apokalyptické druhé světové válce. Ze tudíž říci, že prezident Kelvin Kulič a jeho finančník Daves byly uzrodu pozdější síly a nebezpečnosti Německa. Kevin Kulič se od počátku svého prvního volebního období tvrdě postavil proti organizaci Ku Klux Klan. tvrdil, že se jedná o čistě rasistickou organizaci a pokoušel se omezit vliv KKK na veřejnost. Měl to všem velmi těžké. V období, a hlavně po velké válce v tomto období se násilí páchané vojáky, veterány, černochy první války rozmáhalo velmi hodně a veřejnost hodnotila kladně kolá konání Ku protože černí násilníci se přece jenom odvety Ku Klanu báli, což poněkud snižovalo počty trestných činů páchaných touto komunitou. A velmi zajímavé je, že největší sílu měl Kuklukskan na jihu Spojených států, kde ten strach, tak oni to trestali velmi krutě věšením okamžitě, i jenom při poresení, ale ten strach před tím trestem Kuklukskanu zapříčinil téměř naprostý pokles a naprostý zrušení nebo přestání násilné činnosti. Například v jižních státech si potom žádný Černok nedovolil znásilnit bílou ženu nebo dívku, protože věděl, že by okamžitě následoval trest ve formě pověšení. Proto se sice z počátku svého mandátu Kulič snažil v rámci spravedlivého boje proti rasismu vystupovat, ale když zjistil, jak to opravdu funguje, tak raději od těchto us snah ustoupil a přestal se politicky o Ku Klux -Klánu úplně zajímat. Protože kdyby ho no výkonem nebo výnosem zrušil, okamžitě by se zvedla násilná činnost. V červnu roku 1924 podepsal Kulíč zákon o indiánském občanství, který udělil všem domorodým obyvatelům kteří se narodili na území Spojených států, automaticky americké občanství. I nadále se pak vymezoval proti rasismu a snažil se to veřejnosti dávat najevo. Tak například oficiálně vystoupil 6. června 1924 na Harvardské univerzitě, která byla v té době jedinou americkou významnou univerzitou, kde mohli a směli studovat i Černoši. Ve svém projevu jim poděkoval za to, že se studiem snaží zapojit do budování státu. Dokonce se zastal v témže roce Černošského kandidáta do Národního kongresu a Harvardu věnovala jeho nadace pro rozvoj výuky Černochů půl milionu dolarů. V roce 1927 Kelvin Kulič veřejně oznámil, že se již nebude ucházet o druhé ucelené, jinak již o třetí volební období ve funkci prezidenta. V té době to ještě šlo. Po ukončení mandátu v lednu 1929 odešel zpět do svého města Northamptonu. Odmítl i později snahu několika republikánských představitelů, kteří založili hnutí Draft Kulič, a to se mělo pokusit přemluvit Kuliče, aby kandidoval ještě v roce 1932 na místo Herberta Hoovera na prezidenta ale kulíž to opět odmítl. Ke konci svého života se dokonce vyjádřil, že již tomuto současnému světu nerozumí a připadá si, jako by do těchto dob již nepatřil. A potom, bylo to 5. ledna 1933, se šel po obědě natáhnout do své ložnice, kde si lehnul, usnul a ve věku 60 let ve spánku po obědě zemřel. Tento 30. prezident Spojených států patřil, jak jsem mi říkal, k těm lepším. A my se nyní spolu podíváme na 31. prezidenta USA, kterým se snal už zmiňovaný Herbert Hoover. A hned musím říct, že tento prezident naplnil přesně to, co se v USA ví po celá staletí, že silného prezidenta vysídá slabý prezident. U Hoovera to platilo snad dvojnásob. Herbert Clark Hoover, jak znělo celé jeho jméno, se narodil 10. srpna 1874 a zemřel 20. října 1964. Byl synem kvakerů, přistěhovalců z Německa a Švýcarska. Otec Němec, matka Švýcarka. Kvakeři byla náboženská společnost, přátel, vycházející, tak se to jmenovalo náboženská společnost přátel, vycházející z křesťanství. Ta byla založená Georgem Foxem v polovině 17. století v Anglii. A je zajímavé, jak vlastně vzniknul název Quaker. To si potom řekneme, protože je to pěkný. Slovo Quaker, v angličtině quake, tedy třásti se, vzniklo tak, že George Fox, tedy zakladatel společnosti přátel, při jednom z noha svých soudních předvolání vyzval soudce, ten se jmenoval Bennett, který jej odsuzoval, aby se třásl anglický you must to wake před hněvem božím. A rozčilený soudce pak zavolal na ty, ty policejní, na tu služebnu soudní. Došatlavi s tím kvakerem! A tak nejprve vzniklo slovo kvaker jako hanglivá přezdívka příslušníků této náboženské společnosti přátel, ale později se tímto slovem začali sami označovat. Zakladatel kvakerů George Fox byl fakticky následníkem Jana Husa vážení. Tvrdil totiž, že z něj vychází, z jeho učení. A to je zajímavé, proto o tom hovořím. Tvrdil, stejně jako náš osvícený kazatel, že každý člověk, křesťan, Může mít přímý kontakt s Bohem, aniž by k tomu potřeboval prostředníky, tedy kněží či církev. Zároveň Fox ve svém učení tvrdil, že v každém člověku je přítomen kousek božství a že ke kontaktu s Bohem není nutné účastnit se mší a jiných náboženských obřadů. Navíc Fox učil, a to již od poloviny 17. století, že by lidé měli žít podle několika pravidel. Bylo to jednoducho v životě, což znamenalo nehonit se za zbytečným schromažďováním majetku, dále nenásilí a hlavně mír. A dalším pravidlem kvakerů je integrita, pravdivost a důslednost. Následuje společenství, což znamená, že by se měli lidé stejného smýšlení združovat a potom by byla rovnost všech se všemi. Kvakerství tudíž odsuzovalo otroctví, ale i zbytečně kruté vězenství a prosazovalo rovnoprávnost mužů a žen. Prosazovalo ochranu lidských práv člověka, žen a dětí. A posledním dogmatem kvakerů bylo tzv. správcovství, což znamenalo ochranu přírody, neplítvání se surovinovými zbroji zdroji a omezení zbytečného plýtvání s nimi. A jen na závěr tohoto náboženského hnutí několik perliček. V roce 1974 byla společnost přátel, společnosti přátel, tedy kvakerům, udělena Nobelova cena za mír v roce 1974. A v roce 2017, kdy proběhlo poslední sčítání, bylo na světě 377 tisíc kvakerů, z čehož bylo celých 49% v Africe. A právě tímto kvakerem byl po rodičích i 31. prezident Spojených států Herbert Hoover. Tak kvaker Hoover nebyl příliš vyznavačem v kvakerství. Nenaučil se to tak. Jeho rodiče totiž zemřeli příliš brzo. Oteď zemřel v roce 1880, tedy v šesti letech pozdějšího prezidenta, a matka o tři roky později. Takže se od kvakerství odklonil k obvyklému protestantství v USA běžnému. A další zajímavost. On se vůbec původně nejmenoval Hoover příjmením, nejbrž německy Huber. Ale aby jeho jméno znělo americky, neboť toužil uspět v politice, změnil si jméno z německého Huber na americké Hoover. Byl se svou kandidaturou na prezidenta ministrem obchodu hned u dvou prezidentů. A to jak u Hardinga, tak i u Kulidže. A jako bývalý prezident uspěl i ve volební kampani. Ale pravdou je, že v této volební kampani se neobjevila žádná jiná významná osobnost. A ještě jeho souvislost s námi. Ještě jako ministr obchodu v USA v roce 1924 garantoval, spolu s naším prezidentem Masarykem první světový mezinárodní kongres o vědeckém řízení konaný v Panteonu Národního muzea v Praze, který se konal v červenci roku 1924. Herbert Hoover nastoupil do funkce prezidenta USA 4. března 1929 a skončil 4. března 1933. Byl prvním americkým prezidentem, který se narodil západně od řeky Mississippi a za jeho vlády vypukla velká hospodářská krize. Nebyla to jeho vina, ale napomohl jí. Nijak zvláště dobře se v ní všem prezidentském úřadu nevypořádal. A tak není divu, že až se zúčastnil další volební kampaně, zásadně v ní propadl a do svého druhého volebního období se už nedostal. No a my se dostáváme ke 32. prezidentu Spojených států, naprostému fenoménu tohoto úřadu. Dostáváme se k prezidentu jménem Franklin Delano Roosevelt. Ze všech prezidentů USA zastával svůj úřad nejdéle. Nastoupil 4. března 1933 a jeho působnost této funky ukončila až jeho smrt 12. dubna 1945. Znamenalo to, že byl zvolen čtyřikrát za sebou. Už jeho nejdelší doba strávená v úřadě vypovídá o jeho výjimečnosti, i když, to aby byl objektivní, k jeho opětovné volbě velice přispěla i druhá světová válka. Na druhou stranu, ta první válka k opakované volbě jednoho člověka vůbec nepřispěla. Jeho vzdálený bratanec Theodore Roosevelt byl takém prezidentem a dobrým. Asi to měli v rodě. Narodil se do bohaté a vzdělené rodiny, takže bylo zcela jasné, že Franklin půjde stejnou cestou jako jeho, jako jeho příbuzný vzdálený bratanec. Narodil se 13. 30. ledna 1882 v Hyde Parku ve státě New York a zemřel ve Warm Springs ve státě Georgia 12. dubna 1945 ve věku 63 let. V roce 1904 absolvoval Harvard, poté v roce 1908 absolvoval studium na Kolumbijské univerzitě a hned se pustil do politiky. Už za dva roky po promoci, tedy v roce 1910, se stal senátorem ve státě New York, a opět jen po dvou letech, tedy v roce 1912, se stal náměstkem na ministerstvu námořnictva, kde působil do roku 1920, kdy poprvé kandidoval na prezidenta, ale tehdy ještě úspěšný nebyl. Ve svých 23 letech se oženil se svou sestřenicí Eleonorou. Jenomže v roce 1921 se nakazil virovou dětskou obrnou. A částečně ochrnul. Již tehdy, jako velmi mladý člověk, se hůře pohyboval. A tu a tam, když trpěl útokem té choroby, už musel používat pojízdné invalidní křeslo. Spíše se jednalo o vozík, jak ho známe i dnes. Velmi se za svou nemoc styděl. A dokud to šlo, vždy za nesmírného úsilí stál na vlastní nohou. Ale s přivydějícími léty a s dalšími ataky nemoci. Se již bez vozíku neobešel. V roce 1928 se stal guvernérem státu New York a na tomto místě i hned zahájil tažení proti všeobecné korupci, která tehdy ve Spojených státech vládla, tak ona tam vládne neustále od samého počátku. A všude na světě taky. Stoprocentně úspěšně nebyl, samozřejmě. Korupci neporazí nikdo, jim sebe lepší prezident. Korupce se totiž natolik zažrala do společnosti, že se ji v podstatě vymítit nikomu nepodařilo a zřejmě ani nikdy nepodaří. Toho ale neodradilo, aby o 11 let později, v roce 1932, nešel do volební kampaně na prezidenta již jako kandidát demokratické strany a vyhlásil jako své volební heslo plán New Deal, tedy Nový úděl. I hned po svém nástupu do funkce a musíme si uvědomit, že to bylo v roce 1933 a svět drtěla ohromná hospodářská krize, a navíc se v Německu drál k moci hitler, tento svůj plán začal realizovat. Co to vlastně ten nový úděl bylo? Byl to celý soubor opatření a ekonomických, ale i sociálních reform v průběhu let 1933 až 1937 s cílem podpořit, ozdravit a zreformovat státní ekonomiku během velké krize. Jinak tato krize opravdu postihla celý svět, včetně mladého Československa a započala v říjnu roku 1929 doslovným pádem akcí na burze na Wall Streetu. A pak za několik dnů, bylo to přesně 24. října, se burza začala hroutit a vypukla mezi burziány obrovská panika. A pak přišel známý černý pátek 25. října 1929, kdy se za zlomek původní ceny začaly prodávat i zdravé akcie, aby se zvýšila špatná platební schopnost peněz. Mimochodem, Roosevelt už ve svém volebním programu sliboval, kromě jiného, že zruší zbytečné úřady a komise, sníží státní platy a vládní výdaje sníží o 25 Dále sliboval ukončit vládní půjčky a vládní deficity s vydáváním dluhopisů a sliboval také vyrovnat státní rozpočty. A tímto programem zcela rozdrtil svého protikandidáta, stávajícího prezidenta Herberta Hoovera kterého označil za největšího marnotratníka v dějinách USA, který vrší státní úřad na úřad, komisi na komisi a to všechno za peníze daňových poplatníků. Pravdou ale také je, že prezident Hoover patřil k těm, kdož USA do té doby nejvíce zadlužil. Roosevelt i hned po nástupu do funkce, bylo to hned 5. března, tedy den po inauguraci, protože on byl uveden 4. března, takže den po té inauguraci svolal mimořádné zasedání kongresu a kde hned opatřil, oznámil první opatření New Deal k ozdravění ekonomiky a oznámil další. Zároveň požádal tisk, aby je nechal prvních 100 dní v klidu pracovat a pak, že se na něm klidně může vyřádit. A také to provedl. Během prvních 100 dní vlády byla přijata většina opatření jeho programu Nový úděl. Jenomže tato opatření směřovala přesně opačným směrem, než lizněl původní plán. Na místo oživení přišla nedůvěra Burziánu, následný Černý pátek a strašlivá celosvětová ekonomická krize. Ačkoliv je Frank Delano Roosevelt řazen vůbec k nejlepším prezidentům USA, s tímto hodnocením osobně mohu souhlasit pouze v jeho válečných letech. Neboť spojenectví se Sovětským svazem, kdy se mu podařilo téměř nemožné tedy přesvědčit zarytého komunistobíce Čerčila, aby spolupracoval se Stalinem. Nikdo nevěřil, že se to Roosevelt dokáže. Ale on to dokázal. A do konce svého života byl odhá obhájcem vedení Sovětského svazu Stalina sám jej považoval za největšího státníka 20. století a faktického a nejen morálního vítěze nad fašismem. Na této pozici pak Roosevelt vydržel až do své smrti. Bůh ví, jak by to dopadlo s odmítnutím kapitulace Japonců dříve, než by měli USA hotové dvě atomové bomby, kdyby byl Frank Delano Roosevelt v té době ještě žil. Osobně se domnívám, a mohou se mýlit, ale domnívám se, že bychom na Hirošimu a na Nagasaki nyní nemuseli vzpomínat jako na ohromné lidské tragédie. Prostě by asi nebyly. Roosevelt ostatně několikrát prohlásil o atomovém programu v Los Alamos, že se jedná spíše o morální zbraň místo skutečně použitelné právě pro její strašlivě ničivou schopnost. Následník Roosevelta. Truman neváhal ani minutu. Kapitulace byla odmítnuta a později už obě bomby zabíjely. Ale o tom, jaká opatření Roosevelt během prvních sto dní prosadil a co to mělo za následek, si ale povíme opět až příští týden.